Strana 43, cvičení 3, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy. Cukrářka měla 386 vajec. Vypočítejte, kolik dávek cukroví mohla z těchto vajec připravit a kolik celých vajec po případě žloutku nebo bílku jí zbylo. Na jednu dávku cukroví je třeba. A teďka co to pečeme? Štafetky, laskonky, roládo, žloutkové cukroví a tady 9 bílku, 8 bílku, 5 vajec, 7 žloutku. Tak, cože to budeme péci? Úloha A. Úloha A. Cukrářka pekla rolády. Tak, jsem cukrářka, beru si všechny vejce. 386 vajec. Pane, to je hromada. A teďka to budu připravovat na dávky. Ne, že někomu nadávám, ale na ty malé dávky. A teďka to budu děl dělat po hromádkách po pěti. Tak. Hromádkuju po pěti vajíčkách. 3 děleno pěti ne, to nejde. To musím přidat osmičku, trojku teda nepři, nezatrhnu osmička. 38 osm děleno pěti, nejbližší nižší 35. Takže 7, vynásobím 7 x 5, 35 a do 38. To jsou tři, se píšu další, 36 děleno 5, tak to je to samé. 7, 7 x 5, 35 a 1. Takže to je ten zbytek a už budu po, přemýšlet o tom, jak bych to odpověděl, ale víte co, já si udělám ještě zkoušku správnosti. Takže 77 ze zad vynásobím krát 5 z 5 x 7, 35, 5 napíšu, 3 přičtu později, 5 x 7, 35 a 3, 38 a nezapomenu na ten zbytek 385 plus 1, no tak to nemusím psát pod sebe, ale vypadá to docela hezky, no takže samozřejmě, že tady 6, 8, 3, 386, 386, tak tady v řešení nemůže být nic jiného než 77 dávek a jedno vajíčko nám zbylo. Výborně. Tak a teďka píc, ale víte co? Pečte už teďka vy. Takže cukrářka pekla štafetky, jo, a nebo žloutkové cukroví. A ty druhý laskonky a taky žloutkový cukroví. Tak něco si vyberte, přerušte si video a já vám za chvíli řeknu, jestli jste to vypočítali správně. Tak se dejte do toho. Tak poctivě se, se, počítali. Takže, kdo měl to B? Štafetky. 42 e, dávek a 8 těch bílků zbylo, to znamená i těch celých vajec. A nebo, když jste pekli žloutkové cukroví, takže 55 dávek a jedno vejce zbylo. No a ty žloutkové, to žloutkové cukroví je tady znova a kdo jste ještě dělal C, tu lasku, ty laskonky, takže 48 dávek a Dvě vajíčka, dvě zbyl, jo? Bezvadný.